Ta paprika vlastně už se bude sypat tady a to se dělá takový základ tady na výbornou polévečku. Čerstvá paprika, žádné náhražky, jo, samozřejmě nepoužíváme vůbec žádné umělé barviva, náhražky, nic takového, bujony, jedeme jenom z čerstvé zeleniny, čerstvého masa, protože to musí být zdravá šmakuláda. Žádný umělý hnus. Samozřejmě, když nemáme papriku, tak tam dáme rajče. Když nemáme rajče, tak tam dáme třeba... Tak tam nic nemusíme dát. Tak tam dáme mrkev. A když nemáme mrkev, šupneme tam normálně do té frankfurtské třeba okurek, jo? Když nemáme okurek, tak tam dáme 2-3 bujony a stejně to nepoznají. Krvavou tlačenku. A nebo, jo, prosím tě, běž se podívat, jestli tam máme tu krvavou tlačenku. Když tak bychom ji tam normálně šupli. Kolik jsi udělal balíčku tady té papriky? Šéfe, už to je cibulka. Super. To je cibulka. Ocem si ty normální, toto není cibulatý, to je česnek. A už se tady před 5 rokama takového experta, říkám, očistím cibulu. Aha. Ty mě pamatuješ? Jak jsem začínal? Říkám, očistit cibulu a vzal si česnek a začal škrabat zkrabku na bránu. Tak já jdu na tu cibulu, no, počkejte. Takže tady máme ty vepřové kostky, naložené mírně koření, olej česneku. Pořádně promícháme, pak zkusíme, jestli je to dostatečně slané, aby jsme to nepřesolili. Dali jsme do toho i trošku trhnuté bazálky a pak si tam jakési koření samozřejmě, pepř a nové koření. No. Tak máme to promíchané, zkusíme, jestli to dostatečně slané. Asi jo, když tak to pak dosolíme ještě, jo? Tabáčku, jak dělat takového tabáčka, ta paprika už tam dávno měla být. No, postáváš tady jak... Nevím. Že to mi byly ruka. Nekece, já dělej. Hoši, doufám, že máte všichni čisté ruce. Ano. Umyl jsi to tím savem, doufám. Ano. Dobré. Dušane, doufám, že jsi se vyklotal savem trošku. Ano. Dobré, protože ono jako je důležité. Čisté ruce, svěží dech. No. Hoši, to je paráda. Lízí si taky, no? Já můžu? No, dělej. No a teď půjdeme na tu borínku, ať to trošičku tu polévku potáhneme, protože Adam ten u toho stojí, jak mandrák za dětinu, letí do toho a jde nic tu nic jako. Já se snažím nedělat. Co teď, šéfe? Ta paprika, víš, aby se ti pořádně toto osmahla, to musí být zapráhlé takové. Aha, to jsem nevěděl. No, tak když něco nevím, tak se zeptám, ne? No. Od čeho máš hubu? Já jsem zapomněl. No. Takové kostičky. To je moc možná. Jo? Možná takové, dáme takové. Nedělat větší, jo? Dobře. Tak. Jo, my tam nechceme, aby to byly jen kusy masa jak kráva. Rozumíš tomu? Ano, to chápu, šéf. A jeď. Ano, šéfe. Co dál, šéfe? Ten šéf je ale chytrý. Budeme tam, 1, 2, 3. Úplně na takové, ale držím si ostřejší nůž, jo? To je tupé jak... Hodně tupé, no, to je tupé jak hodně tupé. To je tupé asi jak já. No. Já to dneska musím úplně držet. Adame, to si děláš srandu, teď se ti to pálí, jsi normální? Ano, šéfe. No, asi ne. Děkuju, šéfe. No, Je to kupalé? že na tebe pošlu, Karla. Ne, šéfe. Já budu hodný. No, babi. Jestli budeš zlobit, pošlu na tebe 2 Karly.
Oni to bude cenzurované. Vyberá nám jenom platil. Šéfe, mi se vždycky líbí, jak máte ve všem přehled. Jak víte přesně všechno, co je. No to je světlo. Však to myslíš, když šéf řekne budíš světlo, tak je světlo. Jo. Když řekne šéf budíš ventilátor, Ne, to ne. Takhle dělám, ne? jede, já ho slyším. Ty ho neslyšíš? Už slyším, šéfe. Ty ho slyšíš ten ventilátor? Jo, už Máš slyším. štěstí, jak bys válil za mámu náušník. Dušo, máme aspoň trošku krajča? Ano. To je taková kulášovečka. To je strašně zodpovědná práce tohle. Ono, kdyby to bylo jenom o trošičku větší, tak těm dětskám by se to zapůsobilo zubu a už by byl problém. A už by prostě Stejně to to nemělo dělá blbě. takovou šmrnc, jo? A jestliže my děláme mefy, tak my musíme to dělat zodpovědně, ne? Každá ta kostka musí být přesně do toho. No, já to mám přesně, Kalibrované kostky. já to mám přesně tak, dobré. Dívej tady na to, jo? To je přesné. Jen to tady jak do psa vidlí. Jo. Hoši, ale když si představím, že to chudák zvíře zemřel, zahynul kvůli tady naší polévce. A pak to jeho nebohé maso zmíchali s těma škorobama, Dobrá, to sojovýma moučkama, stabilizátorama. A my to tady mastíme a mícháme a pak to vysypeme do lesa a vadíme znova. Vaříme chutně a kvalitně. No. Vaříme se sám. šéfem, gratulace, Bulhare. Zdechli si jak vadrák po obědě a budeš blbě kibicovat, ne? Já No, jsem ještě oběd neměl. neměl ani nebudeš mě, prosím tě. Ne? Kurňa. Dávám tam ty rajčata, jo? Jo, dej to tam, to tam ještě nedal. No, kurňa, taky takový hrdina. Brambory. Máte už? A máte jich i pěkně umyté? Not yet. Nakrájené? Not yet. Neříkej, že máte brambory. To by se ledaco vysvětlovalo v tom případě. Po 2 hodinách. Že po 2 hodinách obácení motiku tam dozví. Však to je takový starý černý, ten vám dá. Šéfe, máme tady zakázku. Hoši, tady mi to vůbec nenoste, okamžitě s tím vypadněte. Ty brambory se předávají umyté, oprané a nechci tam vidět ani žádnou tečku na žádneci, to musí být pěkně oškrabané. Tobě už jsem to Ogaro říkal už minule. Byl jsi tady minule, že? A neříkej mi, že jsi tady nebyl, ty jsi tady minule byl a říkal jsem ti to. Sorry, no. Že na tebe pošlu Adama. A cože? Adame, trhej, už mě ležet v krvi. No. Toto je jako každou víkendovku opakující se problém. Že oni donesou, máme brambory, donesou to špinavé, špatně oškrabané, neoprané, nenakrájené, jo? A každou víkendovku jim vysvětluju, ty brambory budou nakrájené krásně, když si tady přišli, máme brambory, jo? Samé očko to bylo, museli jsme to všechno vykrajovat. Nakonec jsme to vyhodili a Dušan udělal vynikající nudle místo toho, no. Jo, tak byli normálně, normálně jsme potom, že Dušané, pak jsme normálně dělali s Dušanem vlastně řízečky v těstíčku, jo, bramborové, protože když jsme to nastavili, který poznal a jako přílohu jsme tomu dávali tu tvoju nudlovou kašu. No. A bylo to dobré? Bylo to výborné. Co si myslíš? Co ty si myslíš, jako když je hlad, zežere se všecko. No. A pak člověk nesmí být zdechlý za pořádně nažrat. A to my nejsme. Jo? A zdechlost to je o charakteru. A jak si zdechlý, je to hřích a nemáš tady co dělat v tu kameru. No. No. Ačme, prosím tě, ty nestoj tam jak svatý za dědinu, prosím tě. A nešup na mě jak hen bacil do lékárny. A jestli bys mohl okrájet trošičku z těch šampionů ty nožičky, když jenom to začistit, jak tam nedáváme to do škaredé. Normálně takhle to vždycky seřízneš, jo? Dušan, jak jsme na tom s tu vrchvu? Dobré, jde to. Ty vole, co to máš?
Ty vole, toto škrábí tam do koše zrovna, to není škrábka, ty jsi v životě neškrabal. Kurva, už minule jsem ti to ukazoval, to musíš varit, my nebudeme, oběd nemůžeš podávat v 9 večer, no, už už je ty spát, takhle to chytneš a takhle to oškrábeš, jo, a zhruba 1,5 kg mrkve za minutu, jo, dobré, v pohodě, dobré, a já si jdu zamíchat konečně tu polívečku, chtělo by to nějaký čaj z Plzně, tak to bylo ideální, že? Tak, tady ten základ na tu polemičku asi jakž tak máme, trošičku tam dáme papriky, přiměřeně, jo, jak pejsek z kočičku již vařili, přiměřeně papriky a trošičku to ještě přismáhneme, ale bacha, ať tu paprika se strašně jako spálí, takže bychom měli potom místo vynikající gulášové polevečky takový nějaký hořký hnus. Sajra. Humus. Tak. A teď si tam dáme konečně to zalejem vodu. Vodu používáme kojeneckou převařenou, to máme napojené tady. Tak. Jo, dobré. Děkuju. Máš to pěkné, no. Děkuju. Prosím tě, To pěkné. prosím tě, Dušo, No. veď prosím tě pro Láďu, jestli by mohl zajet rychlo do Perimarketu, on ty šampiony všechny zmastí, musíme koupit nové. Dobře, tak já jdu. No, dobré. Máme pěkné. To bude gulášovka jako úplně. Rozumíš, kuchař si musí vždycky věřit. Ano. Když něco děláš, musíš být 100% přesvědčený, že to Ano. bude ne na 100, ale na 120%. Ano. A že ti lidi to jim to bude chutnat. To musíš udělat tak, že jim to chutná. Ano. A když jim to nechutná, tak jim musíš přesvědčit, že jim to bude chutnat. Ano. No. Rozumíš? Musíš zapamatovat, že host má vždycky pravdu, i když ho nemá. Když tak to dochutíme, dáme tam nějaké ty bujony, Ale tam budou se dva. trochu jaru a bude to Toho. bude mít říz. Tak, já to promíchnu. A asi tam za chvilku ještě přidáme vody. Uvidíme, jak to bude silné. Máme nachystanou slaninu, mrkvu máme na kolečka, žampionky, cibulu. Duša chystá ještě papriku. No a tady máme masíčko a my za chvilku začneme chystat špízy. Vidíš? A máme zhruba 120 gramů masa, jo, kňapnu, dám si to sem, tak zhruba. No, akce je taková, že jsme tady došli do brutálního stresu. Až takové, že tady padaly takové slova, že to by ani moderní technika dávková nevypípala, že? Proto jsme si řekli, že lepší bude, když budeme potichu a se zavřenými ústy budeme dělat svoji práci dobře. Takže pánové, máme 11:30, trošičku pracujeme ve stresu, trochu to nestíháme, máme tak minimálně půl hodiny zpoždění, ale tady už budeme dávat do trouby připravené špízy, zasypané ještě zeleninkou, takže jedeme zdravě, jo? V minulosti jsme tady dělali samá nezdravá jídla, ale to se teď mění a my najíždíme na zdravou stravu. Tak. Chlapci, zkusíme ty brambory, jak jsou na tom, jo? Ano. Na první pohled vidím, že ten, kdo to tam dával, nedal tam kmín. Což jakože nevadí, když nemáme kmín, dáme tam trest, že? Dle našeho zlatého rčení. Ono totiž s kmínem je to důležité, protože ten kmín vytahuje z zemáku jakési jedy. Jsem slyšel, to jsem dal zase moc kmínu. Bude. Možná bude, kteří z toho je trošku nafouklí. No. Tady máme tu
vynikající poblívku, ta se nám vaří. Jo, mícháme dvakrát doprava a jednou doleva. A zase dvakrát doprava, jo, a jednou doleva. Jo, a zase dvakrát doprava, jo. To bylo 3krát, no. Hoši, já jsem udělal 3krát, to musíme vařit znova. Pojď, vylejem to a už dovez druhý a jedeme znova, jo? Ano, šéf. Já to odstavím a vedu si druhý hned a vaříme znova, jo? Nevadí, však co? Takže, čím jsme začínali? Česnek, Česnek mám tady. cibulu, trošku soli, jo? A val to. Nové koření. Tak. Poslouchej, ten kimín, já ho tam hodím celý, hotovo. Mám tu ještě trochu česneku. Jo, poslouchej a míchaj. Míchaj. Ano, česnek. Tak, a ty to míchaj to, ať se to nepřipálí. Tak. Trošku chlebové kurky. Co tam nám musí naházet. Jo, Boží, toto jsem říkal, vyhoďte, toto se jíst nebude. Tak, jejda. Tam máme takovou poctivou, chlebovou. To je pravá poctivá. Co bychom tam Boží ještě švajnci? Jo, trošičku. Petrželky. Hej, ale dáme tu čokoládovou pomazánku. Ne, já tam nahážu trošičku těch, co jsou ty špejle od těch špízů, od toho masa. Ať to má trošku masovou chuť, ať tam nemusíme dávat tolik bujon. Jo, tak. Rádu to takhle zamícháš, jo, máš to zamíchané, můžem zakryt? Jo. Zakryje, tak, no, a je to. Jarča by třeba tohle nikdy nepochopil. Vůbec ne. Jak chlapi umí jednoduše vařit. Že? No, a já nevím, jako to jsou všelijaké školy No. na to vaření, jo? To třeba je někdo tak blbý, že musí chodit třeba 3 roky se učit vaření. Co se směje, kdo si blbý? No. Sůl se lžičkou, rychle! No. Nechci vidět sůl bez lžičky. Jo. Strčit tu lžičku do kapse. Já to radši udělám takhle. Trošku, přiměřeně vem tu sůl. Nalij tam to mlíko, hoši, já to si sám neudělám, to opravdu nemám. Šéfe, to jsou stresy. Maso už jsme tam dávno dávali 2krát, ty. Hoši, žena vás pošlu, Karla. Ne, šéfa. Hoši, nebudete mi věřit, když jsem tady dělal s jedním takovým, myslím, že byl z Jičína. Jo, z Nového Jičína byl. Jo, Láďa Sulek, tam máme. Ne, to nebyl Láďa Sulek, takový ten, co má mít těch vlasů, to si to nezaholuje. Tu hlavu. Takže on normálně šlehal tu kašu a on tam utopil celý mixer a ještě si ruku opálil. Normálně on tam strčil do té vřele kaše mixer a ruku až po zápěstí, jo? A ještě jsme si měli dovolený na pohotovost. Však já jsem tam si jim říkal na té pohotovosti, na té chirurgii, já nevím, 4 hodiny. Nějaký srdcář asi. Toho srdca. Jsi do toho zapojil bez hlavě? No právě, to byli takový ti rádoví kuchaři, takový ti srdíčkoví, že? Ano, ano. Takový ti, A vypadá, jak to s tím chudákem dopadlo? jak to říkáme, takový ti, co mají to srdíčko takové. Na pravé místě. Ano, jako srdce. Ty, normálně mu ti bylo líto, a to mi nebudete věřit, došli. On ti mi tady brečel, že on nebude ty brambory vařené rozmixovávat, rozšavávat, že prý to ty brambory bolí. On ti mi tady brečel. Jo. No tak takový jako srdcatý to byl. No, to tady Takže to může být z Nového Jičína dobrého, že? Je tam jeden takový všehodě.